Američtí prezidenti. Část desátá. Minulý týden jsem začal povídat o jednom z nejvýznamnějších prezidentů Spojených států, který byl zvolen jako první a zároveň i jako poslední prezident USA celkem čtyřikrát. Byl to právě on, kdo se pokusil alespoň bojovat s velkou světovou krizí. Byl to právě Frank Delano Roosevelt. 32. prezident Spojených států, kdo provedl stát druhou světovou válkou, a svět možná mohl litovat toho, že krátce po svém čtvrtém zvolení a krátce před koncem druhé světové války tento prezident zemřel. Kdyby se tak nestalo, možná bychom, jako svět mám na mysli, nemuseli vzpomínat na desetitisíce 10 000, 10 000 až statisíce obětí naprosto zbytečného bombardování Jerošimy a Nagasaki. O Franku Delano Rooseveltovi bylo známo, že příliš nemiloval lidské oběti a chtěl se s fašismem a nacismem vypořádat za pomocí spojenců jednou provždy. A jen mimochodem, ono to s tou kapitulací Japonska bylo trochu jinak, než se nám to nyní snaží nakecat někteří také historici. A když už jsem to zmínil, tak to dopovídám, nežli se vrátím k prvnímu volebnímu období prezidenta Roosevelta. Velmi zkráceně připomenu, jak to bylo s kapitulací Japonska. Administrativa prezidenta Harryho Trumena potvrdila, teda tvrdila, že použití obou atomových bomb bylo nutné, aby Japonsko kapitulovalo. Pokud by atomové bomby použity nebyly, tvrdili a tvrdí američané, Válka s japonskem by trvala mnohem déle než do srpna 1945 a padlo by v ní mnoho amerických vojáků. Padaly tam i čísla o milionu obětí amerických vojáků. Takto vysvětlují američané použití dvou atomových bomb. Pravda je jinde. Japonské vedení státu již v květnu 1945 vědělo, že je válka prohraná a nabídlo USA kapitulaci s jedinou podmínkou a to byla beztrestnost japonského císaře Hirohita a jeho další setrvání na trůnu v čele Japonska. To bylo tehdy v květnu 1945 jediná podmínka Japonska. Generál McErtr ji odmítl a tvrdil, že i císař Hirohito jako vůdce nepřátelské země vyprovokovavší válku z USA bude muset po kapitulaci stanout před soudem a zodpovídat se ze své viny za rozpoutání války. A to pro Japonce nebylo myslitelné. A kapitulaci odmítli. Když s tímto postojem USA seznámili japonskou veřejnost, byla možností soudit a dokonce eventuálně popravit jejich božského císaře tak pobouřena, že Japonci byli ochotni raději všichni zemřít v boji s USA, nežli snést takovou povahu. A tak v květnu 45 Japonsko nekapitulovalo. Za to kapitulovalo Německo. A sovětskému svazu náhle přebýval víc než milion vojáků. A když byl Stalin požádán USA, aby z pevniny napadl Japonsko a USA současně z moře, přesunula se obrovská rudá armáda na hranice Japonska. A je ještě ale nutné uvést další, ale velmi důležitý fakt. V květnu roku 1945 ještě nebyl ukončen obrovský a drahý projekt Manhattan, tedy vývoj atomové pumy. Vědcům v Los Alamos zbýval k dokončení výroby dvou tří pum. Ty dvě první byly později nazvány Little Boy, český chlapeček, a Fat Man, tedy český tlouštík, nejméně další půl rok. Součástí utajovaného projektu Manhattan bylo plánováno vyzkoušení obou pump přímo ve válce, a to na městech a lidech. Z tohoto důvodu se Američanům velice hodila japonská podmínka kapitulace, aby ji mohli odmítnout, Japonce urazit a ponížit tak, aby se naštvali a s Američany i nadále bojovali. A Američané, aby tak mohli stihnout bomby dokončit a na lidech je vyzkoušet. A stalo se. Jenže se stalo něco, co jim moc kazilo plány. Z na Japonsko zaútočila rudá armáda. A japonská milionová kvantunská armáda, což byla prestižní armáda japonského císařství a byla považována za neporazitelnou, na rudou armádu naprosto nestačila. A to ani při známé japonské zběsilosti a sebeobětování. Rozjetá a v evropských bojích zocelená rudá armáda zajížděla do pozic Japonců jako nůž do másla. Bylo naprosto jasné, že se rudoarmějci nezastaví dříve než v hlavním městě, stejně tak, jako si poradili v Berlíně. A Japonci teprve nyní začali, nikoli že chtěli. Nejbrž začali uvažovat o kapitulaci bez podmínek. Nicméně se fanaticky bránili jak na moři, tak i na zemi, i když věděli, že soustředěnému tlaku dvou nejsilnějších armád světa odolat nemohou. Dokonce se jí scházela japonská vláda a jednala o nabídnutí kapitulace. Především ale ze strachu před velmi rychle postupující rudou armádou. Naposledy tak učinila a o příměří jednala koncem července, ale nedohodla se. A pak přišlo ráno 6. srpna 1945, a nad Hirošimou se objevil pouze jeden obrovský americký bombardér. V té době již prakticky japonské letectvo neexistovalo a také nemělo dostatek benzínu. A pozemní protiletecká obrana města si z jednoho bombardéru mnoho vrásek nedělala. Jenže právě z tohoto letadla vypadl chlapeček. Atomový chlapeček. A na město padla příšerná apokalypsa. A o tři dny později, 9. srpna 1945, se totéž opakovalo na ten Nagasaki. Jenže tam z letadla vypadl tlouštík. Obě města byla naprosto zničena. Zahynuli desítky tisíc lidí a strašlivé následky těch přeživších vedly k tomu, že záviděli těm, kdož zemřel hned a rychle. Pro Japonsko, ale i pro svět byly obě atomové bomby naprostým šokem. Ale ani tragédie Hirošimy a Nagasaki nepřiměla japonské velení ke kapitulaci. V době, kdy se připravovali oba údery a po nich zatím rudá armáda naprosto obklíčila Manžusku-Kuantonskou celou armádu a začala ji systematicky likvidovat. A teprve tento fakt přiměl japonské velení, že 15. srpna 1945 přijalo bezpodmínečnou kapitulaci. Tímto datem oznámení bezpodmínečné kapitulace Přestali bojové akce. Japonci skládali zbraně. A teprve 2. září 1945 Japonsko oficiálně podepsalo bezpodmínečnou kapitulaci, čímž teprve oficiálně skončila druhá světová válka. A na té kapitulaci bylo nejvíce zajímavé to, že se při ní zakomponovalo do kapitulačních podmínek i to, že japonský císař Hirohito zůstane na svém trůnu a nebude nijak vyšetřován ani stíhán. Tedy se stalo přesně to, co chtěli Japonci již v květnu a na co jim američané tehdy nepřistoupili. No jasně. V té době ještě neměli obě bomby vyrobené, aby je na válčícím Japonsku mohli v praxi vyzkoušet. A to je skutečný důvod, proč odmítli američané kapitulaci již v květnu. A dalším důvodem kapitulace nebylo zničení obou měst atomovými bombami, ale naprosté fiasko velké japonské kvantunské armády, která nedokázala odolat tlaku rudé armády. Toto byl nakonec ten důvod ke kapitulaci. A nakonec této vsuvky ještě musím uvést největší paradox. Američané sice uspořádali Mezinárodní soud s japonskými válečnými zločinci, podobně jako byl v Evropě soud Norimberský. I zde se odsuzovalo k smrti a věšilo se. Ale před císařem Hirohitem, se američtí diplomaté ukláněli a nosili mu dary. A alespoň pro mě byl největším paradoxem až rok 1964. To se v Tokiu konaly letní olympijské hry. A zahajoval je před celou světovou elitou a veřejností právě císař Hirohito, tehdy již stařičký. Ale přesto celé hry zahajoval a končil. A nikomu ze světových politiků, ani těm americkým, nevadilo, že vlastně byl válečným zločincem. Ani američanům, ani obyčejným američanům. Ti si ho jen v tom květnu 45 vzali za záminku, aby mohli vyzkoušet ty dvě své bomby. A proč o tom vlastně hovořím? Těsně před rozhodnutím použití bomb na lidech zemřel prezident Frank Delano Roosevelt, a na něho nastoupil jeho viceprezident Truman, jak jsem mi říkal. A já jsem přesvědčen, že kdyby Roosevelt v tuhle dobu ještě žil, že by tak obrovské a zbytečné oběti na civilistech zřejmě nedovolil. Truman ano. A tomu přičítám tíž. A po této odbočce se nyní opět vrátím k působení Franka Delano Roosevelta v prezidentské funkci. Skončil jsem tím, že Roosevelt i hned po nástupu do funkce v prvních 100 dnech zavedl celou řadu reform, které, a to musím dodat, aspoň některé z nich jen hospodářskou krizi přes uh, prohloubily. Podívejme se na některé z opatření, které realizoval hned na počátku svého prezidentování. Hned 6. března roku 1933 rozhodl o uzavření všech bank do 9. března kdy do kongresu poslal návrh zákona, který sice ještě připravila předchozí vláda Hoovera, ale který byl ještě zpřísněn. Tento zákon totiž umožnil reorganizovat a znovu otevřít jen ty banky, které byly schopny hospodářskou krizi přejít, přežít a ty ostatní se musí prostě zlikvidovat. Toto opatření vyvolalo ve veřejnosti paniku a po otevření některých bank následoval útok na ně. Kdy si lidé chtěli vyzvedávat všechny své úspory. Dále Roosevelt zákonem zakázal vyvážet z USA zlato a stříbro. A jen chvíli po platnosti tohoto zákona přišel další, kterým se dolar odpoutal od zlatého standardu a okamžitě následovala devalvace dolaru, a to dost podstatně. Tento Rooseveltův zákon současně znamenal zákaz soukromého vlastnictví zlata. Které bylo soukromým obyvatelům sebráno a začal stát pravidelně upravovat cenu, jak to vyhovovalo těm vybraným bankám. Zde, a v této době, tedy v roce 1933, byla stanovena cena za jednu unci trojskou unci zlata a to na 35 amerických dolarů. Tato cena pak vydržela až do roku 1971 kdy prezident Nixon naprosto zrušil směnitelnost dolaru za zlato, čím se stal dolar jenom potištěným kousem papíru a jeho cena již jenom stále padala. A následovali další zákony. Například byl přijat zákon, kterým se výrazně zvýšila cena potravin, ale za to se zákonem snížila jejich cena při výrobě. Podle tohoto zákona totiž stát platil farmářům peníze za to, že nechali svá pole ležet ladem. Tím chtěl Roosevelt vyšponovat cenu potravin nahoru a později umožnit farmářům zvýšit své příjmy. Jenže se lidé kvůli neuměrně drahým potravinám bouřili, demonstrovali proti vládě takže v roce 1936 tento zákon Nejvyšší soud USA zrušil. A jenom připomínám, že Spojené státy ve své legislativě neznají pojem ústavní soud, který nahrazuje Nejvyšší soud. Dále byl přijat i zákon o průmyslové výrobě. Záměrně neuvádím tyto zákony v anglickém znění, protože jsme přece Češi, že? Tento zákon měl koordinovat průmyslová odvětví, stanovil kvóty na jednotlivé výrobky, omezoval podle prezidentovy administrativy neefektivní konkurenční boj firem. Zároveň tento zákon nařídil i soukromým firmám zvednout mzdy, stanovil minimální i maximální pracovní čas a zároveň museli průmyslové firmy odesílat pověřeným úřadům vyhotovené soupisy výrobních podmínek, které třeba zakazovaly noční práci. Zákon stanovoval i minimální ceny za výrobky a další opatření. Tento zákon, ale i další, způsobil jenom zmatky a prohlubovali ekonomickou krizi. Zároveň umožňovali tyto zákony, aby soukromé firmy vyžadovaly od vlády platit jejich zaměstnance a i další paradox. Když na základě průmyslového zákona nechávala jedna soukromá firma zavřít svého soka jenom proto, že dokázal nabídnout výrobek za nižší cenu. Zkrátka i tento pozdější prezidentský velikán se zpočátku nedokázal oprostit od chyb vycházejících z neznalosti a vedoucích paradoxně ke zhoršení situace. Opakují bylo to v prvních dnech vlády prezidenta Franka Delano Roosevelta. Dále Roosevelt nařídil, opět zákonem, financovat ze státní pokladny velké stavby, například letiště, silnice a podobné velké stavby, aby pomohli překonat obrovskou nezaměstnanost, která v krizi v USA dosahovala rekordní výše a nastal mezi obyvatelstvem hlad a dokonce je popsáno mnohonásobné úmrtí hlady. O tom se také nehovoří. Není proto divu, že počínání prezidenta Roosevelta vyvolalo v nižší společenské vrstvě odpor a jak je ve Spojených státech dlouhodobou tradicí, Nenáviněný prezident se odstaňuje nikoli volbami, ale atentátem. A tak se stalo, že 15. února 1933 chtěl jakýsi Giuseppe Zank Zankara na prezidenta Roosevelta spáchat atentát přesně v duchu amerických tradic. Bylo to sice po volebním vítězství nad konkurentem, stále ještě stávajícím ve funkci prezidentem Hooverem, ale před inaugurací kterou nastupuje prezident do úřadu. A my již víme, že se to tradičně děje 4. března. Roosevelt se rozhodl po náročné volební kampani ještě před inaugurací odjet na dovolenou. A jednou ze zastávek bylo i město Miami na Floridě a právě tam se za novým prezidentem rozhodl přijet jeho dávný kamarád a přítel starosta Chicaga Antonín Čermák, původem z Čech a z města Kladna. Konec konců má tady i svou bystu. Chtěl vyjednat pro Chicago od státu půjčku, protože se město utápělo ve strašlivých dluzích. A právě 15. února 1933 přistál Roosevelt se svou jachtou v přístavišti Bayfront Park v Miami. Schromáždilo se tam mnoho lidí, aby pozdravili nově zvoleného prezidenta. Roosevelt vystoupil z jachty a zamířil do připraveného auta, kterého mělo dovést na nádraží a k vlaku do New Yorku. Řidič auta pak zastavil uprostřed davu, aby Roosevelt mohl pronést krátký prostov, proslov. Mezi davem stál i Giuseppe Cankara. Tento původem Ital bojoval za USA v první světové válce, trpěl zdravotními problémy, ale stát ho jako válečného veterána nechal na holičkách. Byl známým samotářem, ale byl i proslulý mezi těmi několika přáteli, které měl Svou nenávistí ke státu, jejich hlavám, ale i vládám, protože se na něj vykašleli po té, co proléval za USA. Kre. Když po chvíli Roosevelt dokončil proslov a chtěl usednout do auta, naklonil se v tuto chvíli k němu právě starosta Šikáka Čermák a něco domlouval. A právě ve chvíli, kdy Cangara začal střílet. Čermák se ještě více naklonil k prezidentovi a schytal několik kulek. Zraněno bylo i několik dalších osob, ale Čermák byl postřelen nejvážněji do pravé strany hrudníku. Roosevelt zasažen vůbec nebyl. Cestu v kulkách kulkám zatarasilo právě tělo čikákského starosty Čermáka. Atentátníka Dav okamžitě zadržel a ochránce dalo dost práce, aby jej ten dav na místě nelinčoval. Čermáka Roosevelt naložil do auta a inhenet odvezl do nemocnice, kde se jej ujeli lékaři a prezident jej několikrát navštívil. Už, už to vypadalo, že se jeho stav zlepší. Dokonce začal na nemocničním lůžku, lůžku po telefonu vyřizovat svou starostenskou agendu. Ale pak se mu do rány dostala sepse. A přes velkou snahu lékařů, za přispění prezidenta, který jim kladl důrazně na srdce, že Čermáka musí zachránit, nakonec starosta Chicaga 6. března 1933 v ranních hodinách zemřel. Vrah Cangara dostal u soudu 80 let vězení. Pohřeb oblíbeného starosti Chicaga přímo sledovalo více než 25 tisíc lidí. V šikáckém tisku se dokonce objevily spekulace, že atentát nebyl zaměřen na prezidenta, nýbrž právě na Čermáka a objednala si jeho vraždu šikákská mafie, které starosta razantně šlapal na prsty. Jenomže tyto spekulace se však nikdy nepotvrdily a zůstaly jenom spekulacemi. Toto vše se stalo ještě před opatřeními Roosevelta, o kterých jsem hovořil, ale i po nich jeho ochranka a federální úřady odhalili, a zabránili mnoha dalším pokusům o atentát na tohoto prezidenta. V následujícím roce, tedy v roce 1934, se jak prezident, tak jeho vláda ocitla ve velkém nebezpečí. Tentokrát se jednalo o spiknutí skupiny velmi bohatých průmyslníků, která naplánovala dokonce vojenský převrat s cílem svrhnout Rooseveltovu vládu a jeho samotného. Konspirátoři hledali vhodnou vojenskou osobu, která by to za pomoci armády vykonala a vyhledli si generálmajora Smedliho Butlera, který se netajil odporem vůči vládním a prezidentovým opatřením. Ale tento generál se odmítl zapojit se do vojenského půče a o záměru informoval kongres, kde při vyšetřování i svědčil. Hlavní iniciátoři, a byli to velmi bohatí průmyslníci a oligarchové, pak skončili na dlouhá léta ve vězení. Problémy však nekončily. Na, na přelomu let 1936 až 7 vypukla v městě Flint ve státě Michigan velká stávka dělníků pracující v automobilovém průmyslu. A majetové je, automobilky je v podstatě vydírany na základě Rooseveltových zákonů. Viceprezident John Garner chtěl stávku řešit. Poté, co se strhlo několik vážných potyček s policií, chtěl to řešit velkou policejní intervencí a zatčením všech vůdců stávkujících dělníků. Jenomže stávka nakonec přerostla do celonárodní vlny podobných stávek a prezident Roosevelt zakázal svému viceprezidentovi použít proti stávkujícím policejním policejní složky a postavil se na stanu dělníků a svými výnosy, dalšími výnosy, nakonec dělníkům pomohl a zlepšil aspoň trochu tak jejich životní úroveň, čím si samozřejmě rychle získal ve veřejnosti velikou podporu a popularitu. Pak vypukla druhá světová válka a Roosevelt se okamžitě postavil na protihitlerovskou stranu, i když měl německý nacismus v USA Docela velkou podporu. Hlavním představitelem nacizmu a obdivovatelem Hitlera se stal legendární zakladatel moderní pásové výroby levných aut sám Henry Ford. Roosevelt prosadil výměnu 50 zastaralých torpédovorců z první světové války Britům výměnou za vlastní základy na ostrovech v Karibiku, které byly pod nadvládou Británie. No a tímto obchodem přešli pod nadvládu Spojených stát. Tak ono to zase až tak docela košer nebylo. Námořnictvo USA totiž již dříve uvažovalo o tom, že tyto zastaralé torpedovorce vyřadí z aktivní služby a nechá je sešrotovat. Ale protože Británie velice nutně potřebovala ohromné množství lodí jako eskorty obchodních konvojů, Docela se jim pro tuto činnost staré torpedoborce hodili. Německé ponorky totiž Britům potápili tolik lidí, eh, pardon, lodí, že je nestačili nahrazovat a byli v Britové vděční za vše, co mohlo plavat, střílet, vrhat torpéda a házet miny proti ponorkám. A byl to právě prezident Roosevelt, který prosadil známý zákon o půjčce a pronájmu. Anglicky se to nazývá Land and Lease Act. Kongres jej přijal dne 11. března 1941 a nahradil tak dřívější zákon o americké neutralitě. Po útoku na havajskou základu USA v Pearl Harbor na Havaji 7. prosince 1941 podepsal Roosevelt vyhlášení války nejen Japonsku, ale i Německu a Itálii, stejně jako všem spojencům nacistického Německa. Hlavní válečná zátěž sice spočívala v boji s Japonci a v Tichomoří, ale Roosevelt přitom věděl, že o osudu světa se rozhoduje právě v Evropě. A po napadení Sovětského svazu a obratu ve vývoji války po Stalingradské bitvě a neúspěchu při obléhání Lidingradu, stejně jako u mar marném útoku na Moskvu, věděl Roosevelt, že hlavním protivníkem Německa je právě sovětský svaz v čele se Stalinem. A neváhal tento názor i veřejně proklamovat. Frank Delano Roosevelt se samozřejmě zúčastnil zasedání tzv. Velké trojky, tedy jeho, Churchilla a Stalina. První setkáním těchto hlavních představitelů spojenců proti Německu a jeho nohsledům se konalo ve dnech 28. listopadu až 1. prosince 1943 v iránském hlavním městě Teheránu. Zde se prakticky dojednali podmínky války a do značné míry rozhodli o poválečném osudu střední a východní Evropy. Hlavním bodem jednání však bylo otevření druhé fronty. Samozřejmě, že setkání Velké trojky v Teheránu nebylo naprosto prvním jednáním těchto států, předcházela jí celá řada jednání. Například se konala jednání ministrů nebo pověřenců v Moskvě a asi nejdůležitějším byla třetí moskevská konference, které se zúčastnili ministři USA, Velké Británie a Sovětského svazu a ta se konala ve dnech 18. až 1. října až 1. listopadu 1943. Předešlé dvě moskevské konference se konaly za přítomnosti pověřenců vlád. Na této třetí Konferenci Moskevské se dohodly a byly podepsány čtyři významné dokumenty. Byly to za prvé Deklarace čtyř mocností o všeobecné bezpečnosti, která určovala vedení války až do bezpodmínečné kapitulace Německa a byly v ní stanoveny zásady poválečného bezpečnostního systému v nové mezinárodní organizaci, tedy OSN. Za druhé Deklarace o Itálii. Ta požadovala v této zemi likvidaci fašismu a ustanovení demokratického režimu v Itálii. Třetí bod: Deklarace o Rakousku odmítala jeho anekci nacistickým Německem. A za čtvrté: Deklarace o potrestání válečných zločinců, kterou podepsali Sovětský svaz Velká Británie a USA. Tato deklarace vyjadřovala odhodlání potrestat vyníky války a jejich zločinů. A vydávat je k potrestání do států, ve kterých zločin spáchali. Tato deklarace se stala právním základem budoucí organizace na ochranu míru. Teheránské konferenci mimo to předcházela i konference v Káhyře, která se konala v dnech 22. až 26. listopadu 1943 a zúčastnili se jí Roosevelt, Churchill a Čankajšek. Bezprostředně poté se konala druhá Káhirská konference ve dnech 4. a 6. prosince 1943, které se zúčastnili jak Roosevelt a Churchill, tak i tehdejší turecký prezident Ismet Ineny. Velká trojka se pak sešla během války v Jaltě na známé Jalské konferenci, která se konala ve dnech 4. až 11. února 1945. Zde bylo dohodnuto mimo jiné, že vznikne OSN, bylo dohodnuto, jak bude probíhat dělení Evropy, co se týče sféry vlivu vítězů a rozdělení Německa na čtyři zóny. Kdy čtvrtou zemí byla Francie, která se tímto rozhodnutím získala i místo v kontrolní komisi. Lze říci, že právě zde v Jaltě si mezi sebou rozdělili svět USA a Sovětský svaz, přičem Británie a Francie se již mezi světové velmoci nepočítali a Čína v této době byla ještě strašlivě zaostalou zemí. Hlavní zásluhu vůbec na existenci Velké trojky a její dohody měl právě Roosevelt, nebo Churchill jako zalitý antikomunista, antibolševik, měl problémy zpočátku vůbec se se Stalinem sejít, na tož jednat. Ovšem Roosevelt si moc dobře uvědomoval, že je to právě sovětský svaz, kdo nese hlavní tíži války s Německem a moc dobře věděl, že pokud by se Západ se Stalinem nedohodl, že by rudá armáda později dobila celou Evropu a tím by si zde zajistila sféru vlivu a to Západ ani Spojené státy připustit nemohli takže svou nechuť ke Stalinovi musel potlačit i Churchill. Frank Delano Roosevelt byl pro boj se světovou krizí, ze které se USA začaly vymaňovat na konci jeho prvního volebního období, naprosto jednoznačně zvolen do svého druhého volebního období. Potom, v roce 1937, bylo jasné, že je válka na spadnutí a proto Roosevelt využil možnosti, že tehdy americké zákony nezakazovaly opětovné zvolení a kandidoval i nadále. A opět úspěšně. Za války v roce 1941 bylo všem Američanům jasné, že nikdo jiný prezidentem být nemůže, a tak byl Roosevelt zvolen po třetí. Při čtvrtém jeho zvolení v roce 1945, těsně před koncem války, byl na tom zdravotně již velmi špatně. Ve volební kampani v roce 1944 jeho celkovou tělesnou vyčerpanost doprovázely i psychické potíže v podobě depresí a projevy arteriosklerózy. Podle očekávání Roosevelt i po čtvrté volby vyhrál, ale při slavnostním uveření do úřadu, to se tradičně koná 20. ledna, a to už se psalo do 1945, již své okolí vnímal jenom minimálně. Byl vidět čas rukou, poruky sluchu a občas i řeči. A v tomto stavu odjel na konferenci do Jalty. A bylo obdivuhodné, že při celé konferenci v Jaltě vydržel se chovat naprosto dokonale. Po návratu do USA byl tiskem napadán, že mnohé velké ústupky Sovětskému Svazu by nikdy byl neudělal, kdyby byl zdráv. Jakoby novináři nevěděli, že to byl právě sovětský svaz, kdo hlavně porazil Německo. Frank Delano Roosevelt sice při jednání v Jaltě se neuvěřitelně držel, ale po návratu a již při návratu na to křižníku se ocitl ještě v horším stavu. Sice ještě dokázal pronést s vypětím všech sil svůj poslední projev národu v rozhlasu, to bylo 11. ledna 1945, ale na rozdíl od před, ta, před dobou předtím, kdy všechny projevy hovořil z patra a pamatoval si všechna čísla a informace, tento projev us, musel číst. A i to čtení mu dělalo problémy. Po 11. lednu 1945 se odmlčel a veřejně již nikdy nevystoupil. 2. dubna 1945, jo a taky ještě vůbec se nezúčastňoval zasedání vlády, Všechno vedl, všechna jednání v tu dobu vedl už jeho viceprezident Harry S. Truman. A potom 2. dubna 1945 její doma u něj navštívila malířka, která malovala jeho portrét, když náhle byl Roosevelt postižen mozkovou mrtvicí a přes okamžitou lékařskou pomoc zemřel. Zemřel v době, kdy se Německo již hroutilo a čekalo se jenom na to, kdy, kdy to vzdá. Roosevelt se na tento okamžik moc a moc těšil, ale nakonec se jej nedočkal. Po jeho smrti na prezidentskou funkci ihned nastoupil viceprezident. Jako 33. prezident USA nastoupil Harry S. Truman. 33. prezident USA nastoupil po smrti Franka Delano Roosevelta do prezidentského úřadu z pozice viceprezidenta dne 12. dubna 1949. A svou činnost v Bílém domě ukončil 20. ledna 1953. Měl to velmi obtížné, ostatně jako každý prezident, který nastoupil po výrazné osobnosti. Truman se narodil 8. května 1884 v Lamaru ve státě Missouri a zemřel 26. prosince 1972 v Kansas City, také ve státě Missouri. Za jeho působení došlo k převratným a dějinným událostem světa. Byl to on, kdo dal písemný souhlas k naprosto zbytečnému a nelidskému bombardování Hirošimi a Nagasaki. A byl to on, kdo stál za světově rozšířenou lží, že jen toto bombardování a sta tisíce civilních obětí přimělo Japonce ke kapitulaci. Pravdou je, a již jsem o tom hovořil, že ke kapitulaci nakonec donutila japonskou vládu rudá armáda, která až neskutečně rychle vyřídila milionovou kvantunskou armádu a nezatažitelně postupovala k srdci Japonska. Byl to právě Harry S. Truman, kdo se podílel na rozpoutání studené války v letech 1945 až 1947, která pak fakticky trvala až do roku 1989 a nyní v posledních letech se opět obnovila s takovou razancí, že svět stál jen malou chvíli na pokraji jaderné katastrofy. Truman svou Trumenovou doktrínou vytýčil základní postoj k odmítání rozšiřování komunismu. Za jeho vlády se uskutečnil Marshallův plán, který ožebračil Evropu. Za jeho panování došlo k takzvanému mekkartismu, kterému padlo za obět mnoho nevinných lidí, včetně popravy manželů Rosenbergových přičemž Elín nikdy nebylo prokázáno, že by sovětům cokoliv prozradila. O McCarthyzmu budu později hovořit podrobněji. S, Harry S. Truman byl zrůstem malý a očividně trpěl napolovský napolonským komplexem. Podíváme se nyní na spolu na některé záležitosti z pera prezidenta Trumena, které ovlínili svět. Dne 12. března 1947 byla vyhrášena Trumanova doktrína. A z ní bylo každému hned jasné, že si USA přisvojili statut v světové velmoci číslo jedna, což nakonec v té době byly, tedy velmoc číslo 1, ale USA si hlavně přisvojili právo touto doktrínou rozhodovat o celém světě a to jim v žádném případě nepříslušelo. Ostatně se na světového četníka, si na světového četníka Spojené státy hrají dodnes, i když své hegemonistické pozice ztrácejí a mnohdy ji ztratili. Trumanova doktrína se týkala Řecka a Turecka. Tehdy žádalo Řecko USA o hospodářskou pomoc, zatímco na ovlivňování Turecka si činil nárok Sovětský svaz. Truman ve své doktríně žádá kongres o finanční podporu těchto států ve výši 400 milionů dolarů ke dní 30. června 1948. Důvodem však bylo faktické ovládnutí ekonomik těchto států. A tento pravý důvod, skrytý za vznosná slova o humanismu, se ukázal v následujícím plánu vzešlým právě z této doktríny. A to byl Marshallův plán. K němu se také dostanu. Ovšem pravým důvodem Trumanovy doktríny nebyla hospodářská pomoc, ale zdržení, rozšiřování, zadržení, rozšiřování komunismu. Tehdy se této doktríně také říkalo zadržovací doktrína komunismu a šlo o fakticky o politickou eh, izolaci vůči Sovětskému svazu a státům, které se přihlásily po válce ke stejné ideologii, například i o nás. Ale... Tehdejší vedení státu, tedy Československa, tento vysoce nevýhodný maršalův plán odmítlo. Abych to zkrátil. Trumenová doktrína byla jen potvrzením vznikající a stále se rozvíjející studené války, jejíž původ ovšem nepocházel ze Sovětského svazu, nýbrze západu, a především od Winstona Churchilla po jeho legendárním projevu ve Faltnu, který s největší pravděpodobností ovlivnil prezidenta Trumena k vydání své doktríny zaměřené proti sovětskému svazu a všem pozdějším socialistickým státům. Winston Spencer Churchill chtěl i hned po porážce Německa ve druhé světové válce využít soustředěných spojeneckých vojsk Velké Británie, USA a Francie a za pomoci téměř dvou milionů internovaných německých vojáků na západě, kteří byli skvěle živení a cvičení, aby mohli okamžitě obdržet zbraně, a v rámci války proti komunismu rozpoutat okamžitě po té druhé i třetí světovou válku. Tehdy se snaha Churchilla nezdařila. On totiž udělal chybu. O této možnosti, tedy spojeneckému napadení Sovětského svazu, hovořil i před tehdy ještě žijícím prezidentem Rooseveltem. A ten mu podobné plány zatrhl s tím, že za prvé jsou oba státy, tedy jak Velká Británie, tak i USA, příliš vyčerpány dlouhotrvající druhou válku, válkou, ale především proto, že by tuto další válku již oba národy tvrdě odmítly jako naprosto zbytečnou a že si svět konečně už přeje mír. A Churchillovi sklaplo. Také ovšem už po válce nebyl zvolen premiérem. Pak ovšem Roosevelt neočekávaně zemřel a úřadu se chopil všeho schopný trumen a bylo vše jinak. Proto Churchill pronesl 15. března 1946 ve zmíněném Falklandu svůj legendární projev. Varoval svět před roztahovačnými tendencemi komunistických a podle jeho mínění zločinných totalitních režimů a vůbec poprvé použil termínu železná opona. Hovořil o tom, že za touto oponou leží státy střední a východní Evropy které úpí pod totalitní vládou Moskvy a její ideologie a že v těchto státech tehdy prohlásil, že s jedinou výjimkou Československa, bylo to ještě před únorem 48 samozřejmě, neexistuje v těchto státech demokracie. Československu tehdy jo. Zároveň vyzýval k uzavření svazku a nyní cituji z Churchillova projevu. Bratrského svazku anglicky mluvících lidí, který by měl převzít zodpovědnost za stávající situaci v celé Evropě. A teď se zase vracím k Trumanově doktríně, kde navázal na Faltna, na a Churchilla, když uvedl, že také spojené státy jsou připraveny zabránit sovětské expanzi ekonomickou silou. A tato doktrína znamenala faktické vyhlášení studené války proti sovětskému svazu. Dalším krokem, jak na pomoci zničit východní blok států, byl tzv. Marshallův plán. Oficiálně se ovšem jmenoval Plán Evropské obnovy. Americký kongres jej přijal 3. dubna 1948 s cílem organizovaně pomoci poválečné Evropě. Sovětský svaz a země celého východního bloku tento plán odmítli a podle mého z názoru učinili dobře. Jednalo se o rozdělení přibližně 13 miliard dolarů což by podle kurzu z roku 2016, kdy se to naposledy přepočítávalo, činilo než tehdejších 190 miliard. A bylo to určeno evropským zemím západní Evropy. Jednalo se o to, že podle tohoto plánu se vecpaly nejen americké společnosti do Evropy, aby zde vydělávali, ale státy musely tyto půjčky splácet i s poměrně vysokými úroky. Zeříci, že Marshallův plán spočíval v získání naprosto převažujícího vlivu v západní Evropě a po letech od války jasně vidíme, že tento plán byl úspěšný. Ovšem, na druhou stranu, Marshallův plán do zbídačelé a vyhladově Evropy přivezl sice za velké peníze, státní peníze, ale přece jen přivezl poměrně dost potravin, kterými se ta západní Evropa v podstatě zabránila hladomoru. A je také nutno dodat, že současní historikové poplatní současnému zrácovskému režimu všechny negativa vyplýzející z tohoto plánu zásadně zamlčují a naopak vyzvíhují jeho pozitiva. Ta spočívala v tom, že válkou zničená a rozvrácená západní Evropa pomoc velice přivítala, a to nejen finanční a technologickou, například výstavy nových továren a americkými společnosti, které je pak samozřejmě ovládali, ale i přímou a ohromnou pomoc potravinovou, protože tehdy zemědělství v západní Evropě ještě vůbec nefungovalo. Současný americký filozof, kognitivní vědec a v pravém slova smyslu renesanční člověk s neuvěřitelnou škálou vědomostí Noam Chomsky tvrdí, že Marshallův plán byl předvoj nadvlády nadnárodních, především z USA odvládaných korporací nad Evropou. Jak je dnes vidět, má naprostou pravdu. A ještě jednu skutečnost, navazující přímo na Maršanu v plán, musím zmínit. A je to tak, že tento plán v podstatě dal základy pozdějšímu vzniku Evropskému společenství úhlí oceli, tedy EHS. A z ní se vyvnuší pozdější Evropskou unii. O jejich cílech ani nemusím mluvit. Ten, kdo chce, si vše zjistí. A ten, kdo nechce, nechci i nadále sní svůj bláhový sen o spravedlivé a dobrotivé matičce Evropské unii. Ale zpátky ke 33. prezidentovi USA Trumanovi. Za jeho vlády se z Evropy také stahovaly některé americké jednotky, ale nikoli všechny. Některé zůstaly v okupovaném Německu a v dalších státech. A jakmile se velmi rychle po válce vytvořilo NATO, americké jednotky se do Evropy opět vrátily a nyní jsou rozlezlé po celé Evropě a stále jich přibývá. Navíc dodnes trvá mezi Spojenými státy a Německem nenormální stav. Ona totiž není uzavřená mírová smlouva. A Německo je tudíž dodnes ve válce s USA a je okupovaným státem USA. Zatímco ostatní okupační jednotky válečných spojenců, včetně vítězné rudé armády, jsou již z Německa dávno pryč. Než se dostanu k popisu Trumenova dětství, a nebojte, bude velmi stručný, ale zase důležitý, rád bych ještě řekl pár slov o jeho středním jménu, tedy v jeho případě spíše jen o písmenu. V USA je zvykem, že děti dostávají při křtu i další jméno, ale většinou se toto jméno neuvádí celé, nýbrž pouze začáteční písmeno tohoto křteného jména. Jenomže Harry Truman žádné další křesní jméno neměl. Ale protože to tak většinově bývalo a ten, kdo by ho neměl, by byl horše člověkem, Začal si Truman psát mezi jméno a příjmení písmeno S. Svého času se o tom rozpoutala diskuze. A to, zdali je vhodné toto písmeno používat s tečkou nebo bez ní. Ale sám Truman údajně řekl jednomu reportérovi, že písmeno S není zkrátka, ale jméno. No jo, ale pak by se tam tečka používat neměla. Jenomže sám Truman se na každém svém podpisu psal s tečkou a ústředního písmena S. A tak to vešlo i do dějin. I tato příhoda vypovídá o tom, že Harry S. Truman byl velmi sebestředný, měl o sobě vysoké mínění a cítil se být neomezeným vládcem světa. A jen podotýkám, že kvůli statisíců zbytečných lidských obětí v Hirošimě a Nagasaki tohoto amerického prezidenta bytostně nemám rád takže je to možná cítit i z mého povídání, ale nemohu si pomoci. Ten, kdo podepíše rozkaz k zabití statisíců nevinných lidí jen proto, aby se vyzkoušela v praxi strašlivá zbraň, si podle mého soudu nezaslouží ani tu poctu, že se nazývá člověkem. Podle mne byl Harry Truman z Růda. Podívejme se nyní na Harryho S. Trumana jako na člověka. Narodil se do typické americké rodiny střední třídy. V roce 1901 ukončil středoškolské vzdělání a na žádnou vysokou školu již nešel. On totiž neměl příliš moc talentu. Stal se tak posledním americkým prezidentem a vůbec jedním z velmi mála, který neabsolvoval žádnou vysokou školu. Po střední škole prošel několika nevýznamnými povoláními, než se v roce 1906 rozhodl, že se stane farmářem. Deset let se pak snažil jako farmář podnikat, ale šel od neúspěchu k dalšímu krachu. Zkrátka farmařit ani obchodovat neuměl. Po vstupu USA do první světové války proto dobrovolně narukoval do Národní gardy, kde měl zajištěn pravidelný plat od státu. Tam získal hodnost nižšího důstojníka, a poté byl odvelen do Francie. Ale co je nejvíc zajímavé, ještě v době výcviku v Národní gardě ve Fort Cyril, poblíž města Oldton, v Oklahomě, vedl Trumen táborovou kantínu, což mu z vojenského hlediska asi nejvíce vyhovovalo. Tam se cítil jako doma. A navíc se jako kantýnský seznámil s mnoha významnými lidmi, kteří později ovlivnili jeho politickou kariéru. Asi nejvýznamnějším z nich byl Thomas Joseph Pendergast, významný politik z Kansas City. A podobnou činnost, který šéfoval vojenské kantýně, provozoval i ve válce ve Francii, aniž by se někdy přímo zapojil do bojů. Vždycky seděl v klídu týlu. Skončila válka a on se vrátil do města Independence, kde se také 28. června 1919 oženil s z níž měl později jedinou dceru Margaret. Ta se narodila 24. února 1924. Po svrbě se opět dal do podnikání. Otevřel si spolu s kamarádem obchod s oblečením s názvem Truman and Jacks, Jacobson. S ním se zpřátelil právě ve Francii ve válce. Jenomže v roce 1922 zase zkrachoval. V té době totiž silně poklesla výkupnice na pšenice a Trumanovi zákazníci byli většinou farmáři, takže neměli peníze a přestali oblečení nakupovat. V této době se také pokusil v Kansas City studovat práva, poněvadž věděl, že se mají všichni ho známí právníci velice dobře, ale po dvou strasti plných letech musel školu opustit, prostě na to vůbec neměl. A jsme opět u jedné ze zvláštností Spojených států. Zatímco v evropských zemích byla podmínkou výkonu funkce soudce vystudovaná právnická vysoká škola, v USA stačilo, že Truman dva roky sice s velmi špatnými studijnými výsledky na právnické škole studoval, aby se za pomoci svého přítele, významného politika Josefa Pendergesta, stal v roce 1922 soudcem. Ovšem politik se postaral o to, aby byl většinou negramotnými farmáři zvolen. A to je ten rozdíl, že ve USA se soudci volí. A byl zvolen krajským soudcem ve volebním okrsku Jackson ve státě Missouri. Popravdě řečeno, tato funkce však byla funkcí pouze administrativní. Jelikož jako neprávník by soudit ani v USA v té době nemohl. Ale za to pobíral jako administrativní soudce toho volebního okrsku celkem slušný plat od státu. V roce 1924, jelikož volební období bylo u této administrativní funkce pouze na dva roky, již ale neuspěl a zvolen nebyl. Protože i lidé poznali, že je hloupý. A opět měl problémy s tím, aby se vůbec uživil. Proto jeho kamarád a politik, opět Pendergast opět zapracoval a Truman byl do této funkce opět zvolen v roce 1926, aby po dvou letech zase zvolen nebyl. A tak se celý teátr v roce 1935 opakoval a zhrouplý venkované je opět, ho jej opět do této funkce zvolili. Ale o tom, jak se vyvíjela kariéra pozdějšího viceprezidenta a prezidenta Trumena, si opět povíme až příští týden a věřte, že to bude velmi zajímavé povídání. A ještě jedno musím dodat. Vzhledem k tomu, že opravdu Harry S. Truman velmi, ale velmi ovlivnil světové dění a dělo se za jeho panování spoustu věcí, tak to bude povídání další. A ještě úplně nakonec jednu velmi důležitou zajímavost. Po nástupu prezidenta, viceprezidenta Harryho S. Trumena do funkce a při jeho prvním působení v této funkce, kongres uzákonil ústavní dodatek, ve kterém bylo tímto dodatkem uzákoněno, že prezident Spojených států smí ze zákona vykonávat svou funkci pouze ve dvou období. To bylo právě kvůli prezidentovi Trumanovi, aby náhodou, protože šel na ruku nejreakčnějším oligarchům, aby náhodou nenásledoval volební úspěchy předešlého prezidenta Roosevelta. Takže vážení přátelé, další povídání. O tomto člověku, prezidentu 33. prezidentovi Spojených států, opět až za týden. A znova říkám, bude to opravdu velmi, ale velmi zajímavé povídání.